Já jsem ráda, že jsem naživu tak dlouho, 92 let, a já jsem viděla pana prezidenta Masaryka jako živého člověka, když projížděl Brnem. A na to jsem velice pyšná, že jsem ho opravdu viděla. A nikdy v životě bych se nechtěla odstěhovat na věky jinam. Nikdy jsem nechtěla emigrovat. Jsem ráda, že jsem to neudělala, protože bych celý život myslela na to, co se děje tady. No, bylo to 2 roky po válce, takže ještě ta válka byla velice živá. Byla to mezinárodní vysoká škola v Helsingoru, což je Elsinore. Hamlet, Shakespeare umístil Hamleta do Dánska, jak známo, a Kronborg, tam, jak jsem studovala, byl Hamletův zámek. Takže tehdy to bylo úplně živé a mluvili jsme, protože jsme byli z různých zemí, tak ta válka byla ještě velice živá. A já každému mladému člověku doporučuji, ale opravdu, aby se vydal do ciziny a poznával tam zvyky a studium taky. Nikdy jsem nelitovala, že jsem studovala v tom Dánsku. No, já si vážím velice svobody, protože jsem zažila nesvobodu a teďka máme opravdu svobodu, kterých si neumějí všichni lidi vážit. Ale pro mě ta svoboda a že je volnost a že se nakonec může říkat, co člověk chce, to znamená velice mnoho. To jsem zažila právě za svůj dlouhý život i momenty, kdy se nesmělo vůbec říkat, co si člověk myslel. A teďka je mi líto, že je tolik tady takových zločinců, opravdických zločinců, a to tedy dřív, nevím, aspoň jsem o tom nevěděla, nebylo tolik vražd a tolik krádeží, ale jsme zemí, kam může každý přijít, a já upřímně řečeno bych každého nepřijala. Opravdu ne, protože se to může taky nevyplatit.